Začátek roku 2023 nám přinese druhou sérii kriminálního seriálu Odznak Vysočina. Na to, jak právě teď probíhá natáčení, se jedeme zeptat Patrika Děrgela alias Vaška Kociána na policejní služebnu. Tak se pojďte podívat s námi. Už jste volali soudního lékaře? Teď, v neděli? Tak já nevím, každý přece má nějakého problematického kámoše, který si buď půjčuje prachy a všude dluží. Kvůli tomu ho přece neodděláš, ne? Čau. Dobrý den. Druhá série přináší Vaškovi Kociánovi nové výzvy. A v koutě už ho nečekejte. Jednoduše, myslím si, že prostě dospěl. Jo? A tam, kde jsi byl nejistý, tam, kde se bál na té služebně jako projevit, tak najednou vlastně chce se projevit a chce dokázat, že je právoplatným členem týmu. Patrik si musí zvyknout nejen na nového režiséra Marka Najbrta, ale také na nového kolegu Pavla Řezníčka. Marek je prostě úžasný a myslím, že s Endym tvoří takové jako super duo. S Pavlem se známe, takže já jsem se na něj strašně těšil a ty chvíle, které netrávíme na place, ale třeba někdy jako v šatně nebo tak, tak jsou prostě strašně super, protože máme spoustu společných zájmů a tak, takže se máme o čem bavit a je sranda. Patrika Děrgela a Pavla Řezníčka mimo jiné spojuje i Ordinace v růžové zahradě. Rozdíl role v seriálech ho ale baví stejně. Je to takový jako zajetej už jako systém, kde se prostě strašně rád vracím, protože mám rád ty lidi, kteří Ordinaci tvoří, ale tady to je taky jako o těch lidech, na které jsem se těšil rok, ale je to vždycky, jakoby, se nechávám překvapit, co nás zase čeká, že jo, s tou novou sérií, protože to je jako zase něco jako jiného, nového, jsou tam ty exteriéry hodně, takže nedá se to porovnávat, co jako mě víc oslovuje, ale prostě obojí mám rád. No. Patrik zvládá akční scény v Odznaku Vysočina i hereckou spolupráci s vlastní ženou v seriálu Ordinace. A s přehledem ustál taky dramatickou změnu jejího účesu, která přitom dokázala rozdělit diváky na dva tábory. No, mi se to líbí strašně moc, já na ní vidím, že je šťastná, že jí to sluší a tak jsem takový pyšný, že mám takovouhle ženu. A sportovně bral i odloučení od ženy a dětí během natáčení na Vysočině. Já hlavně z té Vysočiny jezdil po každý domů, takže tam jste prostě za 55 minut jste doma na gauči, takže to se dá vydržet. Vysočina je zkrátka Patrikova oblíbená lokace a má k tomu nejeden důvod. Že se tam člověk cítí tak trochu jako odříznutý od okolního světa, jako a teď jako v tom nejlepším slova smyslu. Prostě tam v lokacích, ve kterých jsme točili, tak po většinu jako není signál ani, takže prostě člověk má klid na tu práci a trošku jako má takový pocit, že tam na něj finančák nemůže. Jo.